Krásný den, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u nového videa, u nového vlogu. Já se dneska pouštím do mutání prvního klubička z nové kolekce. Kdo z vás viděl video, který vyšlo den předtím, nebo jakoby které vyšlo tady před tímhle videem, tak víte, že jsem už vám odhalovala, co kolekce bude, ale každopádně pokud je tady někdo z vás nový, tak se jmenuji Nikola a tvořím kolekce klubiček a tentokrát jsem si pro dubnovou kolekci vybrala téma Den země nebo taky čtyři živly. Ještě nevím, jak tomu budu říkat, napadlo mě to vlastně na základě toho, že je vlastně svátek Den země v tom dubnu, ale vlastně jsem, protože vyrábět jenom klubičko země by bylo málo, tak jsem zakomponovala do toho čtyři živly, protože právě je tam země, voda, vzduch a oheň. Takže jsem si říkala, že to bude úplně ideální, akorát ještě nevím, jak té kolekci budu říkat, takže pokud máte někdo z vás nějaký nápad, tak ho napište do komentáře, budu moc ráda, když se k tomu vyjádříte, protože já ještě nevím, jestli to budem říkat jako právě jako čtyři živly nebo inspirovaná kolekce Dnem země. Takže to si musím rozmyslet. Každopádně začala jsem klubičkem země, protože prostě mě padlo do oka jako první tady z těch čtyři, jsem včera třídila materiál, takže jsem si tady materiál na zem nachystala a půjdu začít motat na stroji. Rozhodla jsem se, že asi vyrobím o 8-8-4 kusy, protože budou jenom vlastně čtyři druhy, tím pádem si myslím, že se prodá možná trošičku víc kusů, vidíme, maximálně mě tady klubička prostě zůstanou, i to se může stát, s tím tak nějak počítám, že třeba v květnu toho potom budu motat zase trošičku méně. Každopádně my jdeme společně na to a pak musíme ještě zabalit nějaké balíčky, protože ještě pořád to nemám všechno zaplacený a platby už chodí tak po jednom, po dvou, po třech. Takže to prostě dneska zase odnesu, ale už ty balíky, když dneska odnesu, dorazí nejdříve v pondělí. Tak a jelikož je po vkladu, mám tady teda ještě nějaký balíky na zabalení, pustila jsem teď do světa úplně poslední kusy stromu duší, už jsem úplně na dně materiálu, už žádný navíc nebude, takže mi teďkom přišla právě jakoby objednávka, takže se mi potvrdila, naštěstí se nic nezdvojilo, protože včera se mně stalo, že paní poslali minutu po sobě objednávku a zrovna objednali stejný klubičko a bylo úplně poslední zůrek, prostě jsem ho neměla jak dovyrobit, takže jako toto je někdy pekelný. Už jsem znova kontaktovala ty, co nám vlastně spravují e-shop, takže jsem zvědavá, jestli odpoví, protože jsem jim psala vlastně na začátku února, v půlce února a teďkom a vlastně jsem nedostala žádnou reakci. Tentokrát jsem jim zkoušela psát ne přes kontaktní formulář, ale jakoby normálně přes e-mail, protože jsem si říkala, třeba na to zareagují spíš. Takže uvidíme, jestli se ozvou, jestli mě pomůžu vyřešit problém, protože mě dneska přišla faktura, nebo včera mi přišla faktura na vyúčtování platby za e-shop zase na další jako rok. A říkala jsem si, že prostě počkám, jestli odpoví a podle toho to potom zaplatím nebo ne, i když je pravda, že stále jsou prostě nejlevnější, ale nebaví mě, že se mnou někdo nekomunikuje. Takže asi tak. Mám tady teď nakoupený nějaký svíce, mám tady různý značkovače, tady ty jsou ještě pořád ze staré várky, ale to, co si kupujete, co platíte, tak jsou normálně krásné značkovače, toto jsou trošku takový, že mají někdy volné dírky a tady mám plnou krabici různých zbytkovníčků, na které se namotávají zbytky příze, takže budu zase vyrobit nějakou várku tady těch dárků a pak musím zabalit balíčky.
Tak, dárečky z bytkovníčku mám nachystané, stejně tak jako svíčky a stejně tak jako různý značkovače, takže to mám také připravené. Jediné, co mě chybí, jsou dárečkový klubička, takže do těch se budu pouštět zase příště. Tak tady je krasavec země na světě v celé své kráse. A původně to mělo být to klubičko bez těch světlejších zelených. Mě tam původně úplně nepasovaly, ale když mě dorazily kony vlastně na materiál a zjistila jsem, že mám zelenou doma. A našla jsem tu svoji inspirativní fotku, podle které jsem chtěla začít, tak jsem si říkala, jejda, já jsem nevzala žádný světlý, naštěstí mě to doma zachránilo. A musím teda říct, že to světlý tam zapadlo fakt skvěle. Prostě je to opravdu tak, jak jsem si to klubičko představovala. Zase si myslím, že vás bude barevně bavit. Jsou tam opravdu, je tam spousta barevných přechodů. Myslím si, že to bude zase pěkně jemný. A je to takový můj jiný styl, kam jsem v poslední době přešla. Nevím z jakého důvodu, prostě se mně začalo líbit ty klubička dělat zase trošku jinak než dřív, ale doufám, že se právě někdy zase vrátím i k něčemu takovému víc bláznivému, což třeba právě pro mě jako návrat k Fénixovi byl, protože to byl takový ten můj původní způsob, kdy opravdu jedna nějaká nítka procházela celým klubkem, což třeba tady konkrétně není, opravdu se tady střídají všechny tři ty nítky. Myslím, že to bude hodně zajímavý, hodně pěkný. A těším se, až někdo zpracuje hotový šátek z tohohle klubička, protože já mám docela dost ráda jako zelenou, mám ráda fialovou, mám ráda modrou, mám ráda hořčicovou, prostě já jediný, co jako reálně moc nemusím, tak je extra oranžová, většinou to není úplně můj šálek kávy, ale tohle je fakt krásný, já se musím pochválit a upřímně samochvála smrdí a člověk by to úplně neměl dělat, ale když se mi někdy něco povede, tak zase potřeba se i umět pochválit. Tak schválně, jak se líbí vám klubičko země, doufám, že se vám líbí dost. Tak já tady teďko mám na nachystání tři balíčky, takže půjdeme společně zase zabalit a nachystat. A doufala jsem, že toho přijde trošičku víc, že bych to svezla na nepo, ale přišly jakoby tři platby, takže v podstatě kvůli třem balíčkům to nebudu asi přes celé město otáčet, odnesu to tady k paní. Včera jsem tam taky nesla čtyři, takže a tak, prostě aspoň je to podaný, když vím, že kdybych třeba počkala do dneška, tak ty balíky by dorazily společně, ale každý rád vidí, když je to podaný ten balíček a je to takový, víte co. Každopádně některé platby máme domluvený prostě na později, někteří budou platit až 15., takže se mě to bude trošičku přetahovat, ale to se nedá nic dělat, jedna paní zatím klasicky neplatí, že jo, já prostě nechápu, jak ona to dokáže vždycky ulovit a jestli tohle už dělá teďkom na truc, to fakt netuším prostě, vždycky si naobjedná a potom prostě neplatí a ještě, no to je jedno. Každopádně jdeme zabalit tři balíčky a já jdu najít první z nich a ukážu vám, co do něho budeme dávat. Tak v balíčku pro paní Blanku mám jeden strom duší 1500, čtyřnítku, takový ten s tím urexem a potom tam mám jeden 2000 Fénix s urexem, takže mám tady dva. A teďkom půjdu zabalit tady ten strom duší 15 třinítku bez urexu pro paní Janičku a myslím, že to bylo poslední klubičko, které bylo úplně k lovení, takže úplně poslední taková objednávečka. Takže moc děkuju a jdeme ho společně zabalit a dáme do toho dáreček už s novou nálepkou, protože potřebujeme to teďkom začít už balit i s těma novýma, jelikož staré došly.
No a třetí balíček bude prcek. Jsou v něm dva takové domotky. Původně to mohlo být v kuse, jenže my jsme se s paní domlouvali a já jsem prostě byla hrozně akční a namotala jsem jí 200 a ona si potom rozmyslela, že by chtěla 300, takže zdravím paní Ivu. Omlouvám se, doufám, že to dá i tak dohromady. Hačkuje svetr vlastně ze zimního probuzení a došla i poslední barva a měla dost velký štěstí, že jsem tady ještě kousíček tady těch barev měla, takže jí jedu taky za a poslat, a ať může svůj svetřík brzo dokončit. Tak já jsem právě zamotala svoje druhé croissants. Tady tenhle, prosím vás, to je krajový, tak toho si moc nevšimíte. Ale tady tyhle ty jsou jeden skoro jako druhý. A tady mám trošku takovou menší várku nějakých menších trojúhelníčků. Jediný, co jsem zjistila, máslo, české máslo, 82% takový obal zdobený kytičkama, není na to vůbec dobrý. Lepší byl Pilos z Lidlu, takže jenom takový malý poznatek. Tak já mám teď croissany vlastně na balkoně. Dneska hlásí, že bude přes noc 3 stupně a potom má být minus 1, což mě vůbec asi jakoby nevadí, protože teď vykynou a pak se to kynutí bude postupně jako zbržďovat, až je doufám, že teda upeču. No. To těsto teda bylo hodně jiný, opravdu to máslo udělalo hodně, i když obě dvě másla měli jako stejný procento tuku, tak přesto se chovaly obě dvě úplně jinak. To máslo potřebujete pro ně vyvalet do takové jako kostky, což se mě tady vůbec nedařilo, úplně se mě to jako drolilo, což naopak třeba s tím pilo s máslem z Lidlu jsem neměla minule problém, takže nevím. Ale jestli z vás někdo pečete croissanty, tak budu ráda, že mi dáte tip na to, jaký maslo používáte, protože já jsem všude jenom narazila na recepty, ale nikdo tam jakoby úplně nezmiňuje konkrétní druh másla, takže budu ráda, když mě určitě dáte nějaký tip ohledně tady tohohle, protože tím by se ty croissanty daly dotáhnout určitě k nejlepšímu a jinak já jej teda hlavně povezu k našim, jakoby k Frantové rodině a k nám. Každému nechám trochu, protože jsem naposledy dělala, nebo naposledy poprvé a vlastně všichni psali, že vypadají dobře, že by si taky dali. Tak jsem si říkala, že toho využiju, že jsem doma, že nemusím do té práce teďkom, že mám na to čas, takže jsem je teďkom udělala. Fakt teďkom budu odpočívat až do rána a ráno je potom upeču, tak doufám, že to klapne, držte palce. Tak co myslíte, povedly se? Já si myslím, že se mě povedly. A musím říct, že tentokrát jsem teda zvolila taktiku toho, že jsem je nepekla na vyšší teplotu. Prostě myslím, že minule paní říkala, já nevím, jestli 180, a já vím, že mě trouba úplně tady na 180 jako nepeče na 180, jo, že mě ty věci trvají dost dlouho, takže jsem to dneska dala opravdu na těch reálných 180 a pekla jsem to trošku díl. Ona totiž říká, že to peče jako čtvrt hodinky, takže já jsem to potom jakoby zvedala. Takhle se mě dneska pekly půl hoďky, ale teda jsou nádherný, mají nádhernou tu střídu uvnitř, je vidět krásně to lístkování, takže já z toho mám obrovskou radost, že se povedly. My jsme teda teďkom nějaký posnídali a já jsem to potom dalších, nám zbylo 11, já jsem měla 17, takže 11 jich bylo, tak jsem to rozdělila k mamce a k Frantové mamce. Je teď 7.26, takže my vyrazíme, já to asi u mamky. Prvně jsem myslela, že jí to zavezu do práce, chcem dát svačinu, ale nejsem si jistá, v kolik hodin má přestávku, abych ji tam mohla rušit, takže asi to zavezu k ním dom. Rovnou ji tam vyložím i 3D vajíčka, vyložím ji tam zavařenou dýní, my si tak furt něco jako připosílám, je mě mamka dává prostě čerstvý vajíčka od slepiček a tak. Takže vždycky něco tak jako changíme. Tak to tam vyložím a potom pojedeme k Frantové části rodiny a pak se zase jako vystřídáme. Každopádně já se s vámi pro tohle video rozloučím. Doufám, že jste si užili, doufám, že se vám líbí nový klubičko. Já se na vás těším zase příště u dalšího videa, u dalšího vlogu. Tak ahoj.